studoval, můj první učitel meditace mi dal pár praktických rad. Začal tím, že se mě zeptal, co udělám ze všeho nejdřív, když se ráno probudím. Jdu na záchod a do koupelny, odpověděl jsem. Máš v koupelně zrcadlo? Vyptával se dál. Jistě. Fajn, takže každé ráno, ještě než se pustíš do čištění zubů, chci, aby se podíval do zrcadla a usmál se na sebe. Pane učiteli, protestoval jsem, jsem student, někdy jdu hodně pozdě spát a když ráno vstávám, není mi zrovna dvakrát dobře. Jsou dny, kdybych se hodně bál podívat se do zrcadla, natož pak se na sebe usmát. Zasmál se, podíval se mi do očí a řekl, jestli se nedokážeš usmát přirozeně, dej si ukazováčky do koutků a roztáhni si pusu. Takhle ukázal mi názor, jak to mám dělat. Vypadalo to absurdně. Zahyněl jsem se. Pak mi nařídil, abych to zkusil taky. Tak jsem to zkusil. Příští den ráno jsem se vylámal z postele a doploužil se do koupelny. Podíval jsem se na sebe do zrcadla. No, nebyl to pěkný pohled. Přirozený úsměv nepřicházel v úvahu. Tak jsem zasunul do každého koutku jeden ukazováček a roztáhl si pusu. Když jsem uviděl toho pitomce, jak na sebe dělá obličeje do zrcadla, neubránil jsem se veselí. A jakmile se mi podařilo vyloudit přirozený úsměv, uviděl jsem, jak se na mě ze zrcadla usmívá docela příjemný mladík. Usmál jsem se trochu víc, studentík v zrcadle se usmál taky trochu víc. Stačilo pár vteřin a už jsme se na sebe vzájemně smáli. Dělal jsem to takhle 2 roky, každé ráno. Každé ráno, ať jsem se cítil jakkoliv, jsem se po chvíli na sebe do zrcadla smál, většinou s pomocí prstů. Dnes mi všichni říkají, že se hodně směju. Možná by smaly kolem pusy zatuhly v téhle pozici. Ale trik se 2 prsty můžeme vyzkoušet kdykoliv během dne. Obzvlášť užitečný je, když nám není dobře, když jsme otrávení nebo přímo v depresi. Je prokázáno, že smích uvolňuje doprve endorfíny, které posilují náš imunitní systém a vyvolávají dobrou. Já spatřil náš den, která skutí povít, že ráž jsem krásdor trablů nezbožknu. Vážně nejsme žádná všední parta, a Frenka světem lodí bývá. Frenka a máma psali zvláštní příběh, který těm jiných posouvali dál. Byla pevná jako skála, Frank živobytí písní obstará. Domov pro velkém za hlavní tratí, střechou stará plachta těravá. Ale dodnes nemám pocit, že bych stráda, dávně v srdci přejemá. Starých osadníků, choralská, venkovská nebo americká lidová hudba, tradiční country, hillbilly, to všechno se může skrývat za tajemným výrazem old time music. Neboli hudba starých časů. Setkává se tu hlavně anglická balada a skotská či irská taneční melodie s rytmy černé Afriky a špetkou hudby původních obyvatel Ameriky Indiánů. Neexistuje však a snad ani nemůže existovat žádná přesná definice pro old-time hudbu. Pokud bych ji měl přesto jednoduše charakterizovat, použil bych myšlenky paní Ruth Crawford Seeger, která ve své knize Americké lidové písně vánoční napsala. Old-time hudba je lidovým názvem pro lidovou hudbu. Krásně řečeno, že ano. Je víc než zřejmé, že se jedná
o individuální a spontánní domáckou hudbu, která se předávala ústním podáním z jedné generace na druhou. Byla užívána pro naplnění vlastní hudební potřeby muzikanta nebo zpěváka, případně jeho rodiny a nejbližších sousedů. Oldtime hudba se příjemně poslouchá, dodnes ale platí, že nejvíce ji ocení ti, kteří ji sami hrají nebo zpívají. Teprve tedy. Sotva přejdeš jedny hory, hned se najdou jiné. Je to život na tom světě, že by člověk utek. Ještě nezažil si jeden, máš tu druhý smutek. Což je pánům, ti na voze sedí pěkně v suše, ale chudý, ten za nimi v dešti blátě kluše. Hej, co já dbám na té cestě, na psoty a sloty, jen když já mám zdravé nohy, k tomu dobré boty. Však na pány v krytém voze taky někdy trhne. Jednou se jim kolo zláme, jindy vůz se zvrhne. A krom toho, až své pouti přejedem a přejdem, v jedné hospodě na nocleh, pán nepán, se sejdem. Bohužel to nebude hospoda ani kavárna u tety ani.